hřešovat a přemýšlet. Pravidelný odjezd 16:57. Zvláštní upozornění. Příjezd zrychleného vlaku z Bydgoštře, Torunně, Vloclavku, Kutna bude asi o 50 minut opožděn. Tomko, to jsi ty? Jo. No to je výborný. Stihneme se přemíst, než se vrátí naši. No právě. Teď se rychle prohodíme. Já v sebe, ty v sebe. Tak co, Tošo, vydržela si to? Jasně, v podstatě ano. A ty? Jak to v podstatě? Chytej! Jurek to pochopil, ale nic neprozradil. A co ty? No, vydržel jsem, vydržel, jen Kuba trochu, ale nevybouchnul. Nevybouchnul? Budu ti to vyprávět a ještě spoustu jiných věcí. Já taky. Tak se to povedlo, no ne? Povedlo. A rodiče nic nevědí? Prosím tě, vyloučeno. A to je hlavní.